Dobrý večer, vážení diváci. Vítejte ve VIP světě, což je denní formát, kde se snažím zobecnit události, které se uh, dějí. A to je jako těžká věc, jo, protože události v českém showbiznisu se moc neděje. Jo. Respektive uh, neděje, no. Něco se děje, ale ten rybníček českých celebrit je hrozně malinkatý, jo. Tak podle toho. Já si takhle udělám pár poznámek a co mi zbývá. Tak, pojďme na začátek. První věc, prosím vás. Všimli jste si, že mám nový účes? Ano, šel jsem do Jamil Vové, do barbershopu Lucky Royal, jo, což bude bezvadný kluk. Lucky Royal, je to v pražském suchdole, mají tam jenom čtyři, myslím, křesla. Je to taková parta mladých lidí, hraje tam rap, jsou potetovaní a hrozně milí a ještě to umějí. Jo, a taky tam přede mnou, byl jsem tam v pátek, byl Patrik Nacher. <laughs> Snutí ano. Po Potkali jsme se tam e, e, ve dveřích. Předtím tam byl taky Andrej Babiš a spousta slavných lidí. Jo. tak dobře, tak to jsem chtěl udělat jako reklamu Laky Royal, Lucky Royal e, Barbershop, protože jsou to bezvadní kluci. Tak já si myslím, že už se tam nedostanete, že budou mít narváno. Já budu doufat, že mě tam ještě vemou. Další věc, prosím vás, ten samý den, kdy mě stříhali, tak jsem tady měl tu šopaholik Adel. A mě vám to nedá spát pořád, jo. Já pořád přemýšlím, opravdu, jestli je to nahraný nebo ne. Začal jsem jí sledovat na TikToku. Včera tam zase dávala nějaký pološílený video, že zase ten její přítel, že jí nějak byl na záchodě a že tam neměl jít a tak. A já si normálně, pak se mi promítalo v hlavě, jak se mnou mluvila ona i ten její přítel David. Nejsem si vám jistý. Já si opravdu nejsem jistý, jestli to není nahraný. Jo. Ne, něco určitě, jo, jestli zatím někdo nestojí, protože uh, vlastně se vám potom. Mě, mě byly docela sympatický Taková jednoduchá holka vystrašená. Tady byla taková drobonka, vystrašená uh, holka, která tak jako uh, byla v televizi tady spousta světel jo, a, a, a bylo tady publikum a takový. Uh, tak byla prostě taková vystrašená, až vám i trochu bylo jako líto. Ten kluk je takovej. Ale u něj mám normálně obavy, že to hraje. Nebo obavy, prostě pocit. Mě by opravdu teda zajímalo, jak to je. Myslím si, že oni už tomu jdou opravdu naproti. A jestli to nikdo nerežíruje, tak už si to režírují sami. Jo. Že opravdu mh, už vědí, co zabere, už vědí, o čem budou články, už vědí, e, nevím. Když, když odešli, od tady, tak jsem měl takový pocit, že mi spíš ty holky bylo líto. Jednoduchá holka, taková prostě, která se dostala do světla rám, což ji evidentně baví, ale vlastně jako ze sebe udělá trochu kravku, což jí neúplně jako dochází. A tak jsem tak jako schovývavě na to koukal. A pak, pak jako, když jsem to začal sledovat teď, tak mám takový opravdu pocit, že už to někdo trošičku jako radí, jo, aspoň nevím, možná ne, já už si teda nepozvu, jo? ale tak jsem vám to chtěl říct, jo. Jo, včera, prosím vás, kdo je dana, se nezjistilo, žádný oznámení kazmy nebo něco podobného tady nebylo. V ten kazma, já nevím, on uh, oznámil odchod uh, z veřejného života, už několikrát jako sliboval další odhalení, ale žádný nepřišlo, zakopal nějaký autety zase, kdo je dana. Hele, kazma, Jestli něco chystáš, tak už to nějak udělej, protože několik let čekat na další odhalení je trochu dlouhá doba. To, to byla výzva Kazmovi, ať mě nějak vytrolí. <laughs> ať něco udělá, ať mě nějak vytrolí, protože už je to nuda. Tady jsem zkoumal, jestli stojí za Šopaholik Adel. Jo. Teď jsem zase zkoumal, jestli stojí za to, kdo je daná. No, tak už je čas, Kazma, tak mě vytrol nějak ho neznám, neviděl jsem ho jednou v životě, ale uh, už by bylo dobrý jako něco vymyslet. Tak, další uh, téma, nevěry, jo. Jiří Mádl, známý český herec, snowboardák, karafťák, znáte ho, taky jako šikovný tvůrce, jo, on začal režírovat, psát scénáře, prostě v tom filmovém průmyslu se chytil, našel, nejen jako herec, teda Interpret té role, ale také tvůrce těch rolí a, a má dobrý cit pro diváka. To znamená, že on, on se nejen, že stal přijatelným hercem, že lidi ho mají rádi, ale je i docela šikovným uh, tvůrcem. Je teda šikovný hodně. Ten film sebou nese příležitosti, dejme tomu, jak to říci, uh, nevěry. Jo? To, to, to je pravda, protože uh, ono se to nezdá. Jo? Ale filmová branže je taková, že několik dnů. Trávíte čas, dejme tomu, 12 hodin denně s poměrně širokým štábem lidí. Jo. Každý film uh, sebou nese hodně profesí, protože se natáčí na, na člověko dny. Rozumíte? Jeden den práce kameramana, jeden den práce skriptky, jeden den práce kostymerky, maskerky a všech těchto profesí, zvukaře a rekvizitářů a tak. Uh, všechny ty profese musí být všichni najednou v práci. To znamená, nemůžete vzít jeden den rekvizitáře a druhý den ho nemít. To nejde. To znamená, chcete co nej, nejméně natáčecích dnů s co největším ansámblem lidí. I ten největší film se netočí víc než třeba 30 dnů. To si málo kdo uvědomuje, že třeba 30 natáčecích dnů je opravdu hodně. Jo. Naprostá většina filmů se se cvakne do 20 nebo pod 20 natáčecích dnů a připravuje se třeba rok nebo dva nebo i déle, ale to samotný natáčení, který stojí strašně prachu, je zdrcnutý do uh, krátkého časového úsechu. E, při těch natáčení těch filmů se navazují různý vztahy, že jo, to je jasný, jsou tam herci, herečky, kostymerky a tak dále a zdá se, že Jiří Mádl tomu taky podlehl. A on má teda, nebo měl, nebo jak to je, oficiální pa partnerku Adrianu Trpkovič, což je mimořádně talentovaná výtvarnice, kostýmní výtvarnice. Já ji znám, tady krátce pracovala, myslím, před 8 lety v televizi Barandov. Ona je původem Srbka, nebo má srbský původ a je to taková charizmatická, ohnivá žena. A Jiří Mádl oznámil, že mu narodil syn František. Všichni očekávali, že to je teda s Adrianou, ale vypadá to, že ne. Uh, nebo podle všeho, jo, je to zvláštní, vlastně nevíme s kým. Vypadá to, že to je s nějakou dámou možná krátkodobější známosti, nebo jak to říci. Jestli z toho něco bude, to nevím. Jestli to vydýchala Adriana, to taky nevím, tak říct se vám tomu musel. A další vztah, který mě zajímá, jo. Existuje chlapík jménem Jan Tuna, což je novinář, on je takový prdlej, jo, opravdu prdlej. Svého času, já nevím, myslím, že byl v televizi Nova nebo v české televizi, byl takový ten investigativní zuřivý reportér, jo. Teď je na volný noze nebo natáčí nějaký videa na stream nebo na internet nebo takhle, ale samozřejmě už za sebou nemá ten štáb velký televize a tak, takže ten jeho dosah těch jeho investigací není moc velký. Jo. On, on by samozřejmě chtěl, aby ty investigace měly takový dosah jako dřív na ty nově, ale to už je dávno pryč. Jo. Tak se na sebe přivolává pozornost různýma debilitama. Jo. Třeba na premiéru filmového představení nového filmu do kina Lucerna přijede na kole v cyklistickém drezu. Jo. Všichni tam jdou, ne v dlouhý večerní, ale na film, když je předepsáno Black Tie, to bývá málo, kdy nevím, jestli na tom filmu byl předepsán Black Tie, ale všichni tam šli ve společenském oblečení, dámy v šatech, pánové v obleku, ne s motýlkem, ale minimálně s kravatou. Jo? A tu na tam přijel jako v oranžových kraťasech, cyklistických bot, botech s takovými těma klipsnama a šel se na to podívat. Jo? Nebo se válí ve sněhu jako nahatej, že jo, a takový, no, hele, proti gustu žádný, disputát, putát, pohodě, jo. Akorát Jo, pak se taky popral někde, myslím, že to bylo na nějakém koncertě, kdy se jako dobejval na pódium a nějaká ochranka ho vyhazovala z toho pódia dali mu pár facek, protože prý byl ožralý. On potom nato, natočil reportáž, že mu ublížili a že po něm šli a že to mělo politický pozadí. Vypadalo to, že ne, že byl akorát ožralý a spal se někam, kam neměl a oni mu rozbili hubu nebo mu dali pár facek a on to nějak nevydechá. To je takový bizarníček, ale on si pořídil za partnerku Nelu Boudovou, jo. Boudová je prostě noblesní dáma, dá se říct, jo, má tady blbla třeba s rouškama, když se, a to už jsem ji podezříval, že to bylo pod vlivem toho Tuny, jo, když si nahá lehla nějak na stůl a dala si eh, jaksi tam roušku, jo, že protestovala proti těm rouškám, nevím. Ale má takový dojem, nebo vyvolává dojem jako kultivovaný dámy, dá se říct, že jo. Ona je sex symbolem minimálně odvratných lahví. Sex symbolem je to krásná žena, taková divoká, taková sexualita jí kouká s očí A pořídí si toho tunu, jo. Tak to mě přišlo takový nesourodý, nevím. Pak jsem vzal jako hotovou věc, že se rozešla. a prosím vás, vypadá to, že ne. Teď jsou zase na horách a jsou spolu. Tak kdyby vás to zajímalo, tak Nela Boudová a Jantuna jsou zase spolu. Nevím, co na sobě vidějí, nevím. Teda, co vidí on na ní, to chápu. Co ona vidí na něm, to ne. No a teď jako důležitá věc. Kateřina Brožová dnes slaví půlku latiny. Jo. S Kateřinou Brožovou jsem strávil několik šťastných let Mého života. Přeju jí všechno nejlepší k narození na Macej Daří, to je jasný. E, tahle kráska posledních 30 let z televizních obrazovek a z divadelních e, prken slaví teda půlku latiny. Já na ty léta vzpomínám hrozně rád, byli šťastný a mám ji rád, to jo. Já, já na ní nic špatného opravdu říct nemůžu. Taky přeju všechno nejlepší.